Phantom Print, přední české nakladatelství fantasy a sci-fi literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky, jsou sponzory tohoto videa. Děkujeme! Ahoj! Čau! Jestli jste se na nás třeba koukali a viděli video, jak my hrajeme Krotitele draku a přišlo vám to dost divný, tak my jsme se tady s Matyášem rozhodli, že vám vysvětlíme, co to vlastně D&Dčko, potažmo Dungeons & Dragons, což je zkratka, případně i Dračák, což je taková jako česká verze, co to vlastně je, abyste se pak nedivili, když nás budete na nás koukat, doufáme dál. Takže. Snad se shodneme, že D&Dčko je takový vlastně jako společný vyprávění, ne? Jo, primárně. Ono, každý to vnímá trošku jinak, ale to je podle mě na tom největší zábava, no. Jo. S tím, že tam je teda jeden rozdíl, že kdybyste si vyprávili spolu někde, tak se možná dřív nebo později začnete fajtit, hádat. Jo, jasně. Takže tam musí být jeden člověk, takzvaný Game Master, nebo česky se tomu říká pán jeskyně, který tu hru vede a je to takovej rozhodčí. Já tomu říkám vypravěč. Mně to přijde jakoby nejpřiléhavější, protože to je vlastně to nejdůležitější, co Dungeon Master dělá, že vlastně vypráví všechno, co se děje kolem hráčů. A hráči jsou pak vlastně herci v podstatě v jeho příběhu. Přesně tak. S tím, že ti hráči, takže vlastně jakoby i moji hráči, tak si na začátku vlastně vyberou postavu nějakou, vymyslí si její vlastnosti a teď nemyslím tím jenom jako statistiky a čísla, ale zároveň jako v jakých situacích se jak chová, aby byla furt jako konzistentní. A potom vlastně se hraje nějaký ten příběh, ale aby to právě zase nebylo, že si může vyprávět úplně cokoliv, takový to ve smyslu někde je nějaký zlej boss, fajn, tak tam jdeme a už jsme ho zabili, to nejde, tak v každý takovýhle hře musí fungovat nějaký pravidla. A kvůli tomu tady máme spousty kostek a díky těm kostkám to potom rozhodujeme. Ale není to zase tak těžký s tím zacházet, jak to vypadá. Ono to důležité je říct, že to vypadá strašně jako složitě, ale že to vlastně složitý za stolik není a že se to hrozně jednoduše dá učit při tom hraní, že to není jako, že bych si vzal prostě pravidla a musel se jako naučit, než vůbec začnu hrát. Stránku po stránce, ani nápad. Přesně tak. A důležitý ještě u těch kostek je, že vlastně ty kostky zároveň teda do toho příběhu dávají nějaký prvek náhody. To znamená, když někdo chce třeba přeskočit ze střechy na střechu, nevíme, jestli to zvládne, hodíme kostkou. Mm-hmm. Zároveň, ale ta kostka i reflektuje, protože se k tomu přičítají potom nějaký další čísla té postavy. Nechceme jít zatím moc hluboko, aby jsme vás nevystrašili, co se týče pravidel, ale funguje to tak, že vlastně ty hody i reflektují, jaká ta postava je. Každá ta postava je v něčem dobrá, v něčem je zase špatná. A mám pocit, že tím to trošku jako ten příběh dostává na nějaké realističnosti, ne? Že si nemůžeš vymyslet úplně cokoliv. Přesně tak. A je tím pádem důležitý taky vybrat si správnou klasu a správnou rasu toho, co budete chtít hrát, jaká jste rasa a jaký máte vlastně povolání. Což jakoby reflektuje to, že když chci hrát někoho, kdo je velký a silný, tak si vyberu orka nebo půl orka a bude to barbar, protože ty nejlíp prostě rozbíjejí věci a dávají vždycky jednu ránu za kolo, ale velkou nebo dvě a tak dále. A když chci být někdo spíš menší a rychlej a mršnej, kdo se schovává, tak jako to mám já třeba, tak si vezmete nějakou menší rasu a dáte si rouga, který zase má ability takový, aby dokázal tyhle ty věci dělat. A v tomhle tam je hra skvělá, že vlastně, jak to hrajete ne na kamery jako my, ale hrajete to většinou doma s kamarádama, tak můžeš vlastně jako krás ze všeho, co vidíš. Vidíš nějaký hezký film, líbí se ti Galadriel, OK, hraju za elfku, která je kouzelnice, vznešená, vlastně jakoby tam není problém vykrádat z čehokoliv a tak to nějak jako patla dohromady. Protože to je na tom to nejlepší, že si zažiješ cokoliv, co chceš. Co nemůžeš, ale normálně v reálném životě. Ano. Já myslím, že spousta z nás to dělala v dětství, my to tak se ségrou třeba měli. Že jsme viděli prostě, já nevím, Spidermana a týden jsme hráli jenom Dračáky Spidermana, kdy prostě já jsem vyprávěl a ona byla Spiderman a jenom honila prostě Green Goblina po New Yorku. A to je vlastně celá pointa, že si člověk zkusí cokoliv. Dokonce, když půjdeme ještě jakoby do většího dětství v uvozovkách, tak vlastně Američani proto mají hrozně hezký název a to je make believe. Make believe, a to jsou jako každý z nás, když byl malej a naše děti to budou dělat, to budou to dělat podle mě do té doby, co tady budeme na tom světě, tak vlastně jsme zvyklí si na něco hrát, protože díky tomu se učíme, jak to vlastně v realitě funguje. Zkoušíme si ty jednotlivý kabáty, že jo, jestli to teda jakoby mě vyhovuje nebo nevyhovuje a vlastně D&Dčko
potažmo teda ten dračák, je vlastně jakoby zajímavá věc, kde i v té dospělosti to můžeš jako dělat, ale zároveň, protože jsme právě dospělí a už chceme nějakou jako konzistentní vyprávění, jak jsme říkali právě, aby to bylo uvěřitelný, mm-hmm. tak jsou tam teda ty kostky, jsou tam ty pravidla, což je nějaký rámec a zároveň ten game master, který to vede, aby se nemohl úplně z čehokoliv jako zběhnout. No a vlastně, když tohle to všechno máte, tak pak to funguje víceméně jednoduše, což jste možná i viděli v Krotitelích draků, ale je to tak, že game master většinou vždycky popisuje situaci, co všechno postavy kolem sebe vidí. Nemůže ovládat ty postavy, on ovládá jenom ten svět kolem těch postav. Takže včetně třeba všechny postavy ostatní. Přesně, že tak. Jo? Takže třeba například já řeknu tady Matyášovi a jeho postavě, že která bude elfský kouzelník. Dobře. Třeba. Takže nevím, proč teda sám, ale dobře, tak vcházíš, sloučí do takového jako sklepa. Aha. A najednou vidíš před sebou, tak jsou mříže kovový a za nima vidíš velkou místnost, kde naproti tobě tak jsou dveře a nad nimi je takovej glyf magický, který svítí a po pravé straně je taková zvláštní můlda plná kostí, které se tak trochu jako hejbají. A to popíšu já. A pak se zeptám, co dělají hráči. A je to všechno za mřížema. Mm-hmm. Tak já zkusím promluvit na tu muldu. Okay. Muldo, žiješ? OK, a teď zase musím já reagovat. A mulda se začíná, všechno to založí na improvizaci, se začíná proměňovat takového divného jako člověka, který leží takhle na té zemi, aha. kouká na tebe a vypadá to, že vlastně úplně v pohodě. Vypadá to takový jako kostlivec, ale vlastně jako nějaký člověk. A slyšíš jenom, no vlastně už dlouho ne. Fireball. Okay. A teďkon potřebujeme pravidla, protože na ně přes tu mříž střílí ohnivou kouli a najednou existují nějaký pravidla, které tady nebudeme rozebírat, aby jsme vás zase tím jako nějak nerozhodili, ale musíme zjistit, kolik životů mu vezme, jestli se mu podaří vůbec tu kostru zabít a podobně. A víc nic jako těžšího to není? Ne, vůbec nic, to je akorát tohleto. Prostě vymýšlíte si věci, které chcete zažít a nabízíte je hráčům a jako hráči můžete vymýšlet cokoliv s tou situací chcete udělat, co vám přijde nejzábavnější. A je to vlastně tak, že za začátku vám to možná může přijít divný, i když se třeba díváte na někoho, většinou když ale hrajete spolu, tak stačí se většinou i z mý zkušenosti dostat přes tu první minutu, pak zapomenete vůbec na ten svět a zjistíte, že třeba hrajete 4 hodiny v kuse a proberete se, že už je třeba jako 2 ráno. Takže tohle je D&Dčko, poslední mu to velice frčí v Americe, začíná to frčet i tady, tak jsme vám to takhle chtěli představit, tak doufáme, že jsme vás zaujali a připravujeme další video, pokud jsme vás zaujali, kde vám vysvětlíme základní věci, pokud máte zájem, jak se do toho D&Dčka dostat, co si pořídit a jak vlastně vůbec začít. Jak se vytvořit postavu, tak je. Přesně tak. D&Dčko do každé rodiny. Prosím, kečby. Jestli vás tohle to zaujalo a chtěli byste si D&Dčko vyzkoušet, tak potřebujete udělat 2 věci. Za prvý, najít si svoji skupinu, což můžete na našich sociálních sítích, na našem Facebooku konkrétně, kde kromě svojí stránky Krotitele draků, kde jsou odkazy na naše díly a další naše videa, které budeme dělat, tak máme i skupinu, do které se můžete přidat a můžete tam zkusit najít další lidi, kteří by si s váma třeba zahráli. Spousta lidí už to dělá, takže je velká šance, že tam někoho dopravdy najdete. Přesně tak a můžete prostě napsat, já nevím, v Praze každý pátek chci si zahrát a nikdy jsem nehrál a třeba vám na to někdo odpoví a my sami se snažíme to tam nějak udržovat a pomáhat a tak. A pokud by vás zajímalo pravidlově, jak se do toho dostat, jak si vytvořit postavu a tak dále, tak můžete kliknout na odkaz, který je tady. Jo, tady, v tomhletom rohu. A to je na další naše video, ve kterým vám vysvětlíme právě tyhle ty absolutní základy. Jak na D&Dčko. A jenom to nejjednodušší, protože všechno ostatní už poberete po cestě, to už není potřeba řešit moc dopředu. Takže děkujeme, že jste se na nás koukali a mějte se. Čau. Čau.